Dobrý den, naším dnešním hostem je Jana Poncarová, která je copywriterkou a novinářkou. Právě vydala svůj debut, o kterém si dnes budeme povídat, a na jeho přebalu píše: ráda odpočívám v lese nebo s hrnkem kávy nad zápisníkem a miluji příběhy. O tom, jak hledala pravdu o světě, ve svém debutu si dnes budeme povídat. Vítám vás. Děkuju. Tak začněme asi někde uprostřed. Teď vyšel váš debut, vyšel v nakladatelství Moto a zaznamenal obrovský úspěch čtenářských referencí i hodnocení. S čím jste ho posílala na trh a jak samozřejmě reagujete na to, že je tak dobře přijata ta knížka? Tak samozřejmě mám radost, že ta knížka byla takhle přijata, ale s čím jsem ho posílala na trh je zajímavá otázka, protože já jsem měla radost, že román vyjde, ale neměla jsem od toho vlastně žádné očekávání. Nebudeme nějak asi dlouze odbíhat, jsme tady především kvůli té knížky, tak asi taková zastřešující věc je, že žena autorka píše o ženách. Tady se samozřejmě nabízí téma proč a jestli jste šla s tím, že chcete napsat knížku jakožto žena o ženách a nějak podat to svědectví. Tak ten příběh podbrdských žen je inspirovaný příběhem a událostmi v mojí rodině. Já jsem tu knížku věnovala Emílii a mojí babičce, kterou jsem nikdy nepoznala. Takže vlastně od začátku jsem věděla, že to bude o ženách, že to bude o jejich životě, o tom, jak vlastně prožívali takový ten svůj obyčejný život. Já vlastně jakoby říkám, že je to obyčejný příběh, takový, který se mohl odehrát vlastně v jakékoliv rodině. Je teda zasazený do oblasti kolem Brd, takže proto vlastně podbrdské ženy. A vlastně to téma, já přemýšlím, jak jakoby ke mně přišlo, ale v podstatě tím, že já jsem chtěla připomenout ten příběh babičky, tak proto jsem ho vlastně zvolila. Takže s tím asi souvisí i to, že jste zvolila chronologii vaší knížky takovou, že začínáme po první světové válce a docházíme až do současnosti. Zároveň ale je to taková, vyvstává z toho taková otázka, že jste si zvolila hodně těžká vlastně období, která nastala v české společnosti. Jak jste se s tím vypořádávala a do jaké míry jste chtěla je promítnout do té knížky? A ten příběh podbrdských žen se odehrával vlastně na pozadí těch událostí toho 20. století. A vlastně, když se to jmenuje Podbrdské ženy, tak jediná postava, která prostupuje všemi těmi generacemi, tak je postava Mírka. A ten příběh vlastně začíná krátce po první světové válce. Právě tím, jak mu umírá maminka, vlastně to formuje jeho pozdější přístup k ženám. A já jsem se třeba i pročítala kroniky vesnic kolem Brty, jak ten život vypadal právě na pozadí těch velkých dějinných událostí, konec války, myslím teda konec první světové války, potom vlastně formování československého státu, druhá světová válka, nástup komunismu. A vlastně, i když ten příběh je vlastně docela obyčejný, tak i tyhle ty velké události se do toho nějakým způsobem promítají a ovlivňují to. Je to hodně patrný i na příběhu právě té Emílie. Když jste zmínila Mirka a řekla jste, že mu zemřela maminka, což nějak předurčilo jeho vztah, že nám také, pro mě to prochází celou tou knížkou nějaká determinace těch lidí, zaprvé prostředím a také tím, kam se narodili a taková ta dědičnost. To je váš názor, který chcete jakoby tou knížkou sdělit, že to tak jakoby funguje? Jo, měla jsem z toho vlastně takový pocit. Já jsem si vždycky říkala, jak se třeba kdyby babička žila, kdyby neumřela tak mladá a kdyby moje máma nevyrůstala vlastně sama se svým starnoucím tátou, tak vlastně jestli by některé věci byly jinak. A to byla taková ta vlastně moje otázka, kterou jsem si kladla. A myslím si, že některé věci by určitě byly jinak. A vlastně ono, jakoby celou tou knihou se prolíná i motiv jako chybějící mateřské lásky, která vlastně se tam někde v průběhu těch generací ztratila. A tak jsem si hledala sama v sobě na to odpovědi a proto jsem ten příběh uchopila i tak, jak jsem ho uchopila. Ta knížka stojí na několika ženských hrdinkách, leč jeden muž nám propojuje celý ten příběh. Všechny ty hlavní postavy, když řekneme hlavní postavy, mají tedy svůj reálný základ. Mají svůj reálný základ, i když jsou opravdu jenom inspirované. Pokud bych to měla říct
jak velká část toho je skutečnost a jak velká část toho je fikce, tak opravdu z větší části je to fikce, protože já sama jsem vlastně babičku nepoznala a sbírala jsem spíš takové střípky a pak jsem to opírala o to, co jsem znala z vyprávění, co jsem vyčetla v kronikách a samozřejmě jakoby velký dílo je i fantazie a fikce. Zmiňujete vaši rodinu, kroniky, tak jak dlouho jste pracovala na té knížce? Zhruba rok a kousek, ale já jsem zrovna nedávno, tak jsem si někde uklízela stůl a našla jsem starý poznámkový blok a tam jsem si vlastně už před lety psala takový čerty, jestli to tak můžu nazvat, k tomu příběhu, protože já jsem ho zasadila i vlastně do vesnice, kde jsem vyrůstala a v podstatě tam pořád jako stojí chalupa, ve které žila i babička. A pořád mě to táhlo zpátky k tomu, že bych nějakým způsobem to měla stvárnit. Takže to dozrávání bylo delší, ta samotná tvorba toho příběhu byla zhruba rok. Dalším takovým motivem vaší knížky, já jsem si to nazvala jako legendu, je legenda o brdské vlčici. Vy tady dokonce jedna z vašich postav, Emílie, říká, mami, ty věříš v brdskou vlčici. Můžete nám říct, je to opravdu skutečná legenda, která se nějakým způsobem traduje a proč jste si ji vybrala? Není, já jsem tu legendu vytvořila. Já ráda se chodím procházet do lesa, protože já si tam čistím hlavu, třídím si myšlenky a když jsem právě při psaní té knihy chodila do lesa, tak ty brdský lesy místy jsou pořád docela hluboký a já jsem si dovedla jakoby představit, že tam pobíhá brdská vlčice a pak jsem hledala ještě symboliku toho něčeho, co by vlastně jakoby odráželo takové ty temné momenty toho lidského bytí a ta vlčice mi tomu jako připadala příhodná a je to vlčice, je to vlastně tak, že je to v podstatě jako zase rodu ženského, není to muž, tak proto jsem ji stvořila. Rod ženský je hodně zásadní pro tu knížku, ale co možná je takovou otázkou, že ty ženy jsou hodně podvolené těm mužům a nějakým způsobem tam mě by zajímalo, jestli ty ženy chcete tímto vést nějaké emancipaci nebo větší jako průbojnosti, protože ty osudy jsou velmi těžké a většinou je to tím, jaké mají vedle sebe partnery. Asi ano. Já jsem četla nedávno jednu scénářskou recenzi a ta scénářka napsala, že je to emancipační román, což vlastně já jsem to ani s tímhle záměrem nepsala, já jsem jenom chtěla převyprávět ty příběhy. A vlastně do jisté míry asi ano, protože ta poslední z těch brdských žen se vlastně osvobodí. Mohla byste zmínit vy, jakožto autorka, jak byste třeba charakterizovala ty charaktery těch jednotlivých žen? V čem se liší a jaké jakoby, typy žen jste v té knížce volila? Protože něčím jste je stylizovala určitě, jakoby mají svoje základy, ale... Jo, to je zajímavá otázka. Vlastně Emílie, když si bere Mírka, tak přichází z láskyplné rodiny, je zvyklá na takovou pohodovou atmosféru a vlastně musí se vypořádat s tím, že přijde do prostředí, které je takové studené, chladné a ona je často sama, takže ona se musí vlastně vypořádat s tím, že jednak s osamělostí, jednak s tím, že vlastně na ní dopadá celá tíha toho hospodářství. Asi se stává uzavřenější, řeší to v sobě, čas od času si může dovolit odjet za svou rodinou a tam jakoby navštívit třeba svoji matku, ale zase ví, že se musí vrátit zpátky, že vlastně jakoby není úniku. A pak tam přichází několik světlých momentů, ale vždycky je někdo jakoby zhasína, přichází vlastně osud, který je zhasína. A ona potom vlastně, když umírá, tak už je unavená z toho všeho. A její dcera se zase musí vypořádat s tím, že vyrůstá vlastně bez matky, že tam chybí takový to ženský teplo, ta mateřská láska, což ji vlastně taky formuje a přistupuje k tomu po svém. Navíc, jak už je v době komunismu, takže tam taky není prostě moc úniku. A vlastně teď, když o tom mluvím, tak mě napadá, že ten vnější svět možná jako do toho zasahuje z větší míry, než jsem si myslela, když jsem to psala. Myslíte si, že jste napsala jako žena knížku pouze pro ženy? Já doufám, že ne. A přála bych si, aby to tak nebylo, ale asi z větší míry budou číst ženy, ale četli ji třeba i můj táta, četli ji Kmotr podbrdských žen a vlastně myslím, že oba říkali, že je to kniha i pro muže a že by si
ji dokonce měli přečíst, aby pochopili ten ženský svět. Takže pro ženy je jakoby, že v nich vzbuzuje touhu něco změnit a pro muže je takovým varováním. Pokud by to tak bylo, tak by to bylo asi fajn. Vy jste mi prozradila, že budete pokračovat dále v psaní. Je to váš debut. Mě zaujalo to, že vy píšete na přebalu své knížky Hledám pravdu o světě. Jakou pravdu o světě jste našla díky svému debutu? To je zajímavá otázka. Já to vnímám hodně pocitově a možná jsem našla pravdu o sobě, že konečně jakoby mi uvnitř něco dosedlo. A jako kdybych teď byla kompletní, takže mě to vlastně možná pomohlo trochu jakoby dospět v jistých ohledech. A vlastně je to taková ta moje, jakoby moje pravda, v podstatě nějaké pochopení a asi i smíření se s tím, že ty těžké osudy mají vlastně nějaký smysl, pokud prostupují i generacemi. Jenom jestli jsem srozumitelná, ale ono je to opravdu jakoby hodně pocitový pro mě. No, tak asi to. Jaké další témata ve vás leží? Já myslím, že nadále to budou asi témata žen. Mě baví silný ženský příběhy a chtěla bych se jim věnovat. Teď mám jeden, který je rozpracovaný a vlastně bude, myslím, úplně jiný, než byly podbrdský ženy. I když taky se týká ženy a taky se vlastně ta zásadní část toho bude zasazená do doby války a první republiky. Teď jste vycházela z tématu vaší rodiny, takže jste měla jakoby nějaký základ. V vaší další knížce už je to čistá fikce, nebo opět jste našla něco? Nebude to fikce, opět je to základ, který bude reálnej. A v podstatě ten příběh se ke mně dostal tak obrovskou náhodou, že my jsme v roce 2017 cestovali po Spojených státech a navštěvovali jsme v Severní Karolíně amerického veterána, který v roce 1945 osvobozoval Plzeň. A jeho přijel v době, kdy jsme tam byli navštívit pan Janeček, což je vlastně Čechoameričan, už se narodil v Americe, ale má kořeny vlastně v Česku. A vyprávěl mi příběh své maminky Eugenie Ledecké, později Janečkové. A je to příběh, který je spojený s hotelem Continental v Plzni. Ona se vdávala jako 19letá právě za hoteliéra Ledeckého a nevdávala se z lásky, byl to sňatek domluvený. Pak prostě v průběhu první republiky oni ten hotel docela zmodernizovali a potom přišla druhá světová válka a na konci války se stalo to, že na hotel spadla bomba a v krytu zahynul její první muž, pan Ledecký, její otec. A pak je to trošku zamotaný, protože se do ní zamiloval americký generál, ten jí nabídl sňatek, ale ona si ho nevzala a dopadlo to trošku jinak a to já si pak nechám spíš na tu knížku. Ale je to jako velmi, velmi zajímavý, spletitý a v podstatě úplně románový, i když je to založený na pravdě. Tady tím generálem jste mi připomněla, že ve vaší knížce je velmi zajímavá ta část, kdy vlastně je po druhé světové válce nebo vrcholí prostě tento osvobozování. A tam je velmi zajímavě rozpracovaný právě třeba vztah jakoby amerického vojáka a Emílie. To jsou nějaké jakoby příběhy, které jste slyšela, nebo jste je našla v těch kronikách, protože ty vojáci tam jako jsou velmi hezky vykreslení. Tohle je čistá fikce, že ona měla jakýsi vztah, i když vlastně ten vztah byl čistě platonický. Ale je pravda, že vlastně na dvoře, kde Emílie žila, tak se myhla jak americká armáda, tak potom ruská armáda, protože to je vlastně na pomezí demarkační linie. Takže ona se pak posouvala trošku blíž jakoby na západ, takže se tam minuli. A já jsem se ptala pamětníků, pročítala jsem kroniky a oni, jakoby, zvlášť ta americká armáda, tam opravdu jakoby byly takový přátelský vztahy. A vaše další knížka vyžaduje taky značné rešerše? Vyžaduje. Vyžaduje, no, pracuji na tom. Takže si dáváte zase další rok před sebou, nebo? No, já na tom pracuji už vlastně delší dobu, takže jsem v kontaktu právě se synem paní Janečkové, protože ona už nežije, tak jsem v kontaktu s jejím synem, zkoušíme dohledávat věci po archivech, dobovým tisku a tak vlastně zároveň, jako už mám rozpracovanou část toho románu, tak doufám, že se to podaří dokončit tak, aby to třeba koncem roku vyšlo.
Vzhledem k tomu, jak je psána vaše knížka, vzhledem k tomu, že vaše další knížka opět se vydává do historie, jste i vy čtenářkou historických románů a toto je vaše oblíbená literatura? Asi dá se to tak říct, mě se líbí jako dějiny 20. století, líbí se mi ty příběhy, které jsou za nimi, takže tak, spíš ne to starší období, ale 20. století, první republika, druhá světová válka. Tak my vám děkujeme za váš debut, budeme se moc těšit na vaši další knížku a přejeme jenom další úspěchy už teď úspěšné knížce. Moc děkuji.